Portálová kamenická pila CST 120 je navržena pro profesionální použití při dlouhodobém a vysoce výkonném řezání širokého spektra kamenných, stavebních a žárovzdorných materiálů. Výrazně robustní konstrukce s rozměry 1600 x 660 x 1350 mm a váhu 160 kg zajišťuje v kombinaci s vysoce odolnými vodícími lištami řezné hlavy přesný a bezpečný řez materiálu. Rám konstrukce je vybaven závěsnými konzolami pro snadnou vertikální přepravu a 4 madly pro pohodlnou manipulaci při usazení zařízení. Vodící lišta je osazena aretačními objímkami pro zajištění řezné hlavy při přepravě. Pila umožňuje řez materiálu o délce 1200 mm a šířce 660 mm, přičemž šířka může být dále zvětšena na 960 mm pomocí bočního prodloužení, které je součástí dodávky zařízení. Spolehlivý jednofázový motor o výkonu 2,2 kW při napětí 230 V zajišťuje přímým pohonem přenesení výkonu na řeznou hlavu, která je osazena kotoučem o průměru až 350 mm s průměrem vrtání 25,4 mm a umožňuje řez až 110 mm silného materiálu. Na spodní straně vedení řezné hlavy jsou snadno přístupné mazací hlavice k doplnění maziva do systému vedení po vodících lištách. Pila má horizontální i vertikální nastavení řezné hlavy. Sklopení portálu vedení umožňuje řezat až pod úhlem 45 stupňů při tloušce materiálu 65 mm a tím je pila ideálním pomocníkem například pro přesné řezání kamenických rohů u silnostěnných obkladů. Možnost výškového nastavení řezné hlavy poskytuje další možnosti využití, jako například vyřezávání drážek materiálu nebo postupné a oboustranné řezání materiálu o tloušce až 130 mm. Chlazení řezného kotouče zajišťuje výkonné čerpadlo, které díky své konstrukci chrání nasátí hrubých částic a tím prodlužuje jeho životnost. Voda je nasávána ze záchytné vany v konstrukci pily a pomocí regulačního kohoutu na řezné hlavě lze jednoduše přizpůsobit množství protékané kapaliny. Díky jednoduše demontovatelnému nerezovému stolu je čištění zařízení po ukončení práce rychlejší a snazší.